Nazdár, je tady čas na čaj. Dnešní čas na čaj je 9.37 a z tohohle hmku se nedá pít, protože se z něho všechno smažne. Což je trošku problém, ale zase funguje i jinak. Děláme zásadní prohlídku, abyste, kdo tam jste, někdo chtěl smajlíka, tak doufám, že si pamatuje, kdo to byl. Tohle to je Patreon hrníček, na který když přispějete na Patreon, tak se na něm objevíte. A někdo z vás tam je možná trošku nakřivo. Já všem hrozně děkuju. Teď jsem, ukazuju vám ho, protože jsem teďka dopsal všechny ty lidi, co tam předtím chyběli. A všichni, pokud jste neměli, tak teďka máte v poště ode mě napsáno, ať mi pošlete adresu. Já už jsem to přepnul na Patreonu, že to příště bude chtít po vás adresu automaticky, ale teď jsem to tak neměl, že jsem to vymyslel dodatečně. Takže si vám píšu o adresy. Aktuálně mi chybí, já se podívám do své zásadní tabulky, chybí mi Paprikodlak a Inleo, od nich nemám adresu, od všech ostatních už mám adresu a některé obálky už jsou na cestě, některé obálky budou na cestě. A co dostanete v obálce? Aktuálně dostanete tohle, tadyhle tu zásadní placku a ještě jednu bonusovou placku. Někteří už placky mají, protože je třeba znám osobně a dostali je rovnou. A vidím se s nima častěji, takže dostanete narozeninovou placku, která je ultra spožděná. A v budoucnu dostanete i narozeninovou placku k čtvrtým narozeninám, doufám, času na čaj. Každopádně za únor, teďka vymýšlíme se Severkou nějakou zajímavou placku, kterou dostanete a k tomu možná něco navíc. A to bude teda za únor, za leden. Jo, za leden, ale přijde v únoru, takže ona jakoby tematicky bude únorová. Abyste neměli tematicky únorovou placku až v březnu. Oni musí logicky chodit měsíc po, protože všechny platby se zpracovávají měsíc po. Nebo na konci měsíce. Tak. Co se děje zajímavého? Za prvý, já mám zásadní problém, že jsem hrozně línej, nebo vždycky nemám peníze a nechodím na obědy. Obecně toho moc nesním, jsem tam. Takže jsem se to rozhodl trošku doplnit a testuju Manu, nevím, jestli to znáte. Je to prostě nápoj takový kosmonautský, je tam všechno podstatný, co by člověk měl mít. Podle toho, kolik tam toho nalejete, tak je to prostě malý jídlo, velký jídlo, tak dále. Je to v podstatě prášek, nějaký olej, a pak jako co jiného si do toho přidáte, protože samo o sobě to není nic extra. Chutná to trochu jako rozmixovaný ovesný vločky. Teďka je to jako tekutější, takže to není zas tak moc jako vločky. Je to takový zvláštní. Můj zásadní problém aktuálně s tím je, že můj žaludek na to není zvyklý a musím s tím začínat fakt pomalu a nesmím to jíst, protože to je v podstatě jídlo, nesmím to jíst lomeno pít na lačno, protože je mi jinak blbě, protože já mám rozhozený zažívání a protože můj životní styl. Takže na tyhle věci musím dát bacha. A oni teďka udělali mana drink, což je hrozně dobrý, protože když chcete koupit manu, tak si ji musíte koupit najednou hrozně moc. Zatímco ten mana drink je jeden, to je 65 korun, můžete ho zkusit a říct si jasně, tak tohle asi nebude pro mě. A na druhou stranu to asi není to úplně správné srovnání, protože předpokládám, že v tom mana drinku, který jako prodávají teďka samostatně, jako jednu prostě lahev, zatímco když si koupíte manu jako takovou, tak dostanete si velikou krabici, ve které asi 35 dávek. A tak v tom mana drinku nebudete mít nic dalšího přimíchaného, což si myslím je škoda, protože mana sama o sobě není nic moc. Já si do ní teďka míchám banány, takže to chutná trošku jako vločky s banánama. Chci si zkusit do toho namíchat kakao, protože vločky s kakaem jsou byly vždycky hrozně dobrý, tak mě zajímalo, jak by to mohlo chutnat. A myslím si, že by to mohlo být dobrý. A vůbec, jako různý věci s tím plánu vymýšlet. Takže jako zatím v testovací fázi není to špatný. Uvidím, jestli dojdu na nějakou variantu, která bude úplně jo, tohle je dobrý, to bych jako fakt mohl jíst pořád. Ale jako doplňovačka je to moc fajn. Takže asi ještě úplně nemůžu doporučit, ještě uvidíme. A byl jsem na
Passengers, neboli Pasažéři se ten film jmenuje v češtině. Je to s Chrisem Prattem a Jennifer Lawrence. Není to špatný, ale není to špatný tak do půlky. Do poloviny toho filmu je to v podstatě trošku jako trosečník, akorát tam hraje Chris Pratt a nemá tam volejbalový míč, který má vlasy a obličej. A nemá tam spoustu zásadek z FedExu, ale v podstatě je tematicky je to dost podobný, protože tam taky nachází různý věci. Je to prosím vás o tom, že je nějaká vesmírná loď, která někam letí, letí tam hrozně moc let, takže jsou všichni samozřejmě jako v kryo komoře zafrýzovaný. Ale dojde k nějaké nehodě a prostě když se Preta to probudí a on si nemůže jít zpátky lehnout, protože ty komory jsou jakoby jenom stabilizační a neumějí sami vytvářet ten kryoproces. Takže on tam prostě uvízne a je tam úplně jako sám a všichni ostatní spějí. A tak prostě to tam řeší a hrabe mu z toho. A to je hrozně dobrý. Pak v určitý části filmu se tam k tomu přidá Jennifer Lawrence, což jako je moc pěkný ten způsob, jakým k tomu dojde. A ty věci okolo. Ale od té chvíle se to jako dost zlomí. Chvilku to je moc pěkný a pak to začne jít úplně do háje. Takže nevím, no. Mělo to obrovský potenciál. Mohlo to být lepší, jenomže by to by nesměl být film, který byl jako zaměřený na tu cílovku, na kterou byl zaměřený. To by prostě musel natočit Nolan a nebát se toho, a pak by to mohlo být jako moc pěkný drama. A takhle to prostě byla romantický drama. No, nevím plně, jak to popsat. Ale není to špatný. Jako, a vizuály jsou nádherný. O tom žádná. Jenom prostě Hollywood, no. Prostě v půlce se to tam trošku zhollywoodilo, řekl bych. Ničím jiným jsem teďka nebyl. Začal jsem se dívat na Rick and Morty, což je seriál kreslený, jestli víte. Je to dobrý, je to trošku na hraně. Některý, já moc jako nemám rád, oni v Americe si mají jako jiný styl humoru, který jako mi přijde, že není moc kompatibilní s Českou republikou. Ale je to takový ten prostě ten South Park. To taky neúplně není pravda. Prostě Rick and Morty má jako velkou část humoru, který je trošku přes čáru v takovém tom jako se to špatně vysvětluje. Není to morbidní, je to, no je to prostě nechutný. Že tam spousta věcí jako s tělníma otvorama a tekutinama a takhle a já to jako moc nemám rád. Takže se přestane jako propracovávám, ale není to jako hlavní téma celého toho seriálu, takže to jako zvládám. Jo. A jinak ty věci jako okolo jsou samozřejmě skvělý. Takže stojí to za to. Musíte se do toho trošku dostat, já tak úplně nejsem daleko, jsem asi ve třetím díle, ale je to hodně dobrý. Co jsem teďka začal sledovat navíc, je, jestli znáte kanál Jello Apocalypse, který dělá videa jako, co mimochodem, jestli neznáte, tak ho doporučuju, protože dělá videa jako So This Is Basically, což teďka někdy si dělá jako srandu většinou z videoher nebo seriálů. V podstatě jakoby si to shrnutí, co to vlastně je, a So This Is Basically Overwatch je asi nejlepší video, tím to zhodně doporučuju, a ve skutečnosti všechny ty jejich videa. A potom měli takový to Welcome to něco, mají Tumblr a Kickstarter a tak, což je zase prostě sarkastický, ironický kreslení videa o tom, v čem jsou ty věci hrozně hrozný. Doporučuju. No a zjistil jsem, že dělají RPGčko, protože jsem se koukal na nějaký video z jejich přednášky někde na nějakém konu. Dělají RPGčko, který se jmenuje Anime Campaign. A dělají ho online na Twitchi. Hrajou ho přes Roll20, což je takový jako online program pro hraní dračáku a různých jiných systémů. A je to hrozná sranda, protože ty postavy tam
krom toho, že jsou hrozně přehraný a praštěný a celý ten setting je dost praštěný a všichni se právě jako chovají podle těch jako různých anime troup a takhle, takže je to spíš jako hodně na srandu hra, tak ty postavy mají prostě schopnosti, které se odvíjí od toho, že si na začátku vylosujete nějaký náhodný slovo a potom musíte vymyslet, co to jako bude znamenat. Takže prostě, když se třeba máte, když si vylosujete pláž, tak všechny vaše speciální schopnosti se budou odvíjet od slova pláž. A nejdřív musíte vymyslet, jak to teda bude fungovat s tímhletím. A potom vlastně, co to bude dělat, jaký teda ability si vezmete. Takže třeba jako příklad, protože celá ta hra má sepsaný pravidla, což se mi hrozně líbilo, že ten systém má sepsaný pravidla a asi si to chci někdy zamasterovat. Tak třeba slečna, co prostě si nalosuje pláž, tak může mít třeba schopnost, že jednou za kolo může říct tam, může jako pod někým nebo jako u někoho vyvolat plážový slunečník, který se otevře a v podstatě zneguje veškerý damage, který na ní jde. To mi hrozně líbí, nebo prostě kolem někoho postaví hrad z písku a ten bere jenom 50% veškerýho dymiče, který by na ní šel. Takovýhle blbiny, jo, hrozně se mi to líbí. A je tam spousta jako jiných takovýchhle vychytávek. Ta hra samotná je hrozně vtipná, takže mě to fakt baví. A teďka jsem na, nevím, v půlce toho prvního RPGčka, na který koukám, takže uvidíme. Jinak já příští týden letím do Paříže, což bude teda zábavný, protože je spousta sněhu, předpokládám, že v Paříži bude taky spousta sněhu. Možná to tam, jo, asi to tam doběhne přes to Německo do té doby. Takže budeme mít zasněženou Paříž s přítelkyní. Uvidíme, jak to dopadne. Ale moc se na to těším, už jsem v Paříži hrozně dlouho nebyl. Naposledy vlastně, když byl Minecon, což je hrozných let zpátky, tak jsme byli v Paříži a jenom na chvilku. Ale zase jsme byli v Disneylandu, no, takže to asi teďka nebudeme. Ale na to se moc těším, to bude, doufám, hrozně super. Teďka tady zhasly moje monitory, takže se úplně změnilo nastavení světla. A je to zpátky. Nevím, jestli jste to nutně potřebovali, myslím, že asi ne. A čeká mě Assassin's Creed film, na který asi půjdeme s kamarádem. Nevím úplně ještě, jestli to dopadne. Nevím úplně, jestli to chci vidět, ale četl jsem na to samý hrozný věci, přítelkyně na tom byla, říkala, že to není špatný, nebo ne tak špatný. Jo, teď koukám náhodně na svůj monitor, jestli víte, co je Frog Fractions, tak už jsou venku dvojky, to už asi, jestli víte, co je Frog Fractions, tak asi víte, že je venku Frog Fractions 2. Ve zkratce, Frog Fractions je taková hra zdarma, když si to zadáte do Google, Fractions jsou zlomky, takže je to takový žabí zlomky. Frog Fractions. Tak najde takovou flashovku online, která je zadarmo. Je to strašně prašněný. Doporučuji si k tomu najít walkthrough, protože jinak možná nezjistíte, o čem to celý je. Zasechnete se na té první minihře, která je samozřejmě úplně pitoma. Takže si najděte, co máte dělat. A poradím vám, až budete mít želvu, tak s ní zkuste plavat dolů. To za prvé. A je to hrozně dobrý. No a autoři této praštění hry, úplně absurdní, tak, no autor, tak asi tři roky zpátky měl Kickstarter, kde řekl, udělám pokračování téhle praštění hry, ale někam ho schovám. Neřeknu vám, kde je. Bude prostě schovaný uvnitř jiný hry. Budete ho muset najít. A zároveň udělal ARGčko, který začínal tím Kickstarterem, protože ve videu byly nějaký nápovědy. A to ARGčko prostě běželo teďka 3 roky, bylo úplně praštěný, zahrnovalo věci, jako musíte někam dojít, tam potkat toho autora osobně, který bude převlečený za nějakýho cestovatele časem, toho tam někdo unese, prostě přijedou autem, lidi vyskáčou, unesou ho, po něm tam zbyde disketa s nějakým kódem, který by se rozkódoval. A pak vám skončilo to tím, že někomu přišlo fyzicky, někdo musel, jedna skupina byla v escape roomu nějakým, kde našla klíč, prostě si ho podařilo vyřešit, ten escape room, dostali klíček a jiní lidi online někde dali svoji poštovní adresu a přišlo jim velký červený tlačítko spustit Frog Fractions, k kterému byl potřeba ten klíček, když se ho museli poslat. A do toho on prostě se dohodnul se spoustou vývojářů indie her, který poslední 3 roky do všech svých her
dávali prostě malinkatý nápovědy, které byly potřeba složit dohromady, prostě do nějaký jedné mapy. No, šílený to bylo, prostě úplně praštěný. A nakonec se teďka někomu podařilo najít Folk Fractions 2 ve hře, která se, bacha spoiler, a myslím, že asi to chcete vědět, která se jmenuje Glittermitten Groove, Glittermitten Groove, takhle se to čte, Groove. A je to prostě o vílách a stavíte vílá městečko a tak, a prostě v tom jsou schovaný Frog Fractions uvnitř, někde. Je praštěný úplně, ale mně se to hrozně líbí. Takže na tohle se těším, teďka opět nemám peníze si kupovat Glittermitten Groove. Glittermitten Groove. Pandan už to má, hrozně to chválil. Ale až je budu mít, tak si ho koupím. A pak budu nadšený. Tak jo. Určitě jsem zapomněl na spoustu věcí. Každopádně to je pro mě všechno. Vy nezapomeňte, že čas na čaj není tady. Vy, kdo přispíváte na Patreonu, tak víte, co tady je. Ve skutečnosti. A jestli chcete placky, tak přispějte na Patreonu. Teďka je to, za placku je to teďka 40 korun, no ve skutečnosti 50, protože dolar se stoupnul. Je to proto, že placky něco stojí a poštovny něco stojí. A ještě z toho musí něco zbýt proto, abych mohl dát nějaký peníze Severce za to, že ty placky vyrábí. Teda, že je kreslí. Přesnačej není tady. Ani tady v té prázdné míse od polívky, kterou udělala přítelkyně a byla moc dobrá. Ani tady v té vypitý lahvi od soda streamu. Ech, ani tady, ačkoliv tohle je tak strašně dobrý teďka, jsem zjistil, prostě krýmek s brčkem. Ne. Ani v těch obálkách, co vám přijdou s těma plackama, ho nenajdete, ale není to daleko. Ne. Čas na čaj je totiž kde? Tady. V srdci. Vždycky s vámi. Tak jo, vidíme se příště. Čau.